Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového dílu tady na kanálu Ukaž veterána. Máme tady hosta, který už tady byl s dvouma autama. Pokud jste ty díly neviděli, tak dole v popisku pod videem se je můžete zobrazit, můžete se na to podívat. A já si myslím, že bych to dlouho nevykecával, jdeme na to. Ahoj Viktore. Ahoj. Hele, tak ty už tady jsi se třetím autem. Jedno bylo Tornado, druhý bylo Cadillac a teď tady máš jen Imperial. Tak, tohle je Imperial Crown Coupé z roku 66, což je v podstatě poslední ročník generace vyráběný od 64. a v podstatě to bylo v té době prakticky nejluxusnější auto v Americe. Bylo v té trojici Lincoln, Continental a Cadillac Fleetwood 60 Special. Tak tohle to bylo jakoby do party třetí, vyrábělo se to jak coupé, tak čtyřdveřový sedán a cabrio. Pak ještě byla verze LeBaron, která byla jakoby ještě o, dejme tomu, úroveň výš výbavou. Nicméně tohle to je teda dvoudveřový hardtop, protože nemá ten B-sloupek. Na tom autě je docela zajímavý jednak ta dílka, protože dvoudveřový kupé má skoro 6 metrů, což je prostě nádhera. Podle toho se to chová i na silnici. Váha je pochopitelně vyšší, zhruba 2,5 tuny to má a ten motor, který je tady, je docela známý Moper Chrysleru, čili je to 455, což je přibližně 7,2 litru. Výkon teďka z hlavy úplně nevím, ale myslím, že to je ke 400 koní, jejich normy americký. Co tenkrát tvoje první Amerika, jaký to vůbec bylo auto, když si ho měl, když si nějaký přivezl? Co to vůbec bylo za model? Já jsem měl v 17, ještě předtím, než jsem měl řidičák, tak jsem si koupil Camaro třetí generace. Mm. Na splátky v jednu ráno v pražském bazaru, auto bylo nepojízdný a táhli jsme ho, to bych neměl říkat před znalcema, no, do špindlu na laně, ačkoliv to byl automat. Mm-hmm. A přidáli jsme asi ve 4 ráno a tu noc jsem v tom autě i spal. Jo. A takže já to mám hold takhle prostě už od mala, nebo od mládí, no, brzkýho, s těma Amerikama. Tak jako život skřížený. No. Ono moc lidí v 17 letech si Camaro nekoupí, viď? No jo, tak jasně, no tak. A já si ještě pamatuju minule, jak jsme s tebou točili videa, tak ty jsi mluvil o tom Tornádu, pak o tom Cadillacu, že všichni přijeli po vlastní ose. Tohle to taky. Tohle jsem koupil v Londýně, vzal jsem malou dceru, odletěli jsme a přijeli jsme s tím po vlastní ose bez jediného problému, se spotřebou dálniční nějakých 20 zhruba litrů, městský asi kolem 30. To což je u těchto, no, těch aut jako běžný, na tu váhu a no, na ten obsah. Ale hlavně ta cesta prostě byla fantastická, protože to prostě to auto jede jako, je to loď, no, je to spíš loď než auto. A ty si říkal, že s tímhle tím si dáváte takový vejlety, že v tom vozíš dceru na koně, viď? I... Proti její vůli, no, ji vozím v tomhletom i na koně, ano, ale ona z toho radost velkou nemá. Jako u nás doma si nejsem jistý, jestli někdo po mně tu vášeň podědí. A co syn takhle? Ten mi říkal, že sleduje u Kaškáru, takže ten asi na ty auta bude, ne? Ale možná ty novější spíš, ne? Ale doma leží spousta knížek o autech, časopisů a podobně, a že by se v nich nějak rochnil, to ne, takže si jsem úplně jistý. A máš nějaký auto, který jsi si vyloženě nechal sem jakoby dotáhnout z Ameriky, nebo všecko takhle třeba z té Evropy jenom, co se týká těch Amerik? Všechno jenom po Evropě, jednou jsem koupil v Holandsku, víceméně zbytek v Anglii a tady jsem zrovna koupil v Česku, který čeká na renovaci a to on se snad za 10 let dostanu. A jak jsme teď odbočili k tomuhle, tak mohl bys nám to jenom představit, protože my jsme si říkali s Viktorem, že bys, já jsem ti včera navrhoval, že bychom mohli natočit video před renovací, pak po renovace, a to si říkal, to nám může být kdo ví kolik, že jo? To už budu mít fousy až na zem, ale tohle to je 442 Oldsmobile, taky z roku 68, teda taky, protože mám ještě nějaký jiný auto z 68. Je to klasická americká mazlkára, 6,5 litru, čili 400 motor, V8, zhruba 400 koní to má taky, ale tohle to hold
to stálo v kopřivách v Kanadě a na tom je práce jako na tohle několika kostelů. Tohle je něco jiného, než jak jsi skupoval ostatní ty auta, který přeli po vlastního se s hezkým lakem a tak. Je. Tady to. Tohle to, než bude vypadat k světu, tak... A ty k tomu máš i nějaký díly, nebo bude se to všecko pořizovat a tak? Nebo ne, v podstatě přivážně? Všechno se bude pořizovat. Důležitý části interiéru jsou vevnitř, ale... O několikrát jako... nejhorší, co jsem slyšel, ty doplňky sehnat, viď? Jako třeba různý... Tyhle lišty, světýlka, poziční a to je vždycky největší problém. Ale to si říkal, to tam máš, viď, teda, tohle to. Většinu toho mám, no, toho mám. A teď teda, že jsme se vrátili k tomu tvýmu autu zase, tady jenom se tě zeptám, na kolik je nádrž litrů zhruba? Jako všechny tyhle velké auta, 100, 120 litrů to mívá, takže tankování je na malou hypotéku, ale taky tam vydrží jenom chvilku ten benzín. Jasný, no. Takže mít k tomu vlastní benzínovou pumpu je docela výhodný. Otypovaný je to zase pro 6, no. Jo. Ale vlastně, když se skoupí opěrka, že jo, tak je z toho vlastně normálně, jasný, normálně vepředu pro 2. Ale nejsou to takzvaný bucket seats, to znamená jakoby samostatné sedačky, ty jsou v těch sportovních autech amerických, no. Těhle těch velkých to bývají spíš ty lavice a takovýhle, který tě v zatáčce hold občas vysaděj. Ale to k tomu patří. S tímhle tím autem se do zatáček rychle nejezdí. Na tomhle autě je fakt úžasný, že to je rok 66 a v podstatě úplně všechno je v elektrice, včetně ventilačních okýnek. Takže tady jenom na oknech je 6 motorů. Samozřejmě klimatizaci, nikoliv nastavování stupňů, ale příjemný chlad, velký chlad, jo, maximální chlad a tak dále. Jo, samozřejmě stěrače s různým stupňováním, což nevím, jestli v té době evropských aut bylo až tak běžný. Převodovka je 3-stupňová, takže je to veliká radost. A ten, aby se náhodou nešlo k mílce, to není kabriolet, to je hardtop a ta střecha je vlastně nalepený vinyl na plechový střeše. Ale je to zase takový jako nezvyk, no, ono pak zase, jak sednu do tým s***ky novodobí, tak budu říkat ty vole. Ne, ono ani tohle to není moc příjemný, si myslím, na první sezení, no. Když to člověk jako neví, jak to reaguje. No jasný, no. Kde ten plyn zabírá, kde nezabírá, to je normální věc, takže tím se vůbec nenech rozhodit. Hlavně abych jel pade, tak v mílích je to kolik, nějakých 35, 30 nebo nějak? Zhruba. No. Tady normálně tohle auto, když si přivez, dělalo se na tom něco jako třeba nějak interiér, že třeba byly špatné sedačky nebo něco po motorové stránce, anebo v tomhletom stavu si to přivez? Zatím na tom není dělaný vůbec nic a mně se právě líbí ta patina, takže i byť tam jsou nějaký vady interiéru lehký, tak mně to dokonce přijde hezčí, než když to je úplně jako nový v úzorkách. Tak to vnímám. Tady je úžasný, že veškerý dřevo je pochopitelně přírodní pravý dřevo, není to žádná umělá náhražka. Přiznám se, že nevím, co to je přesně za, jestli je to ořek nebo mahagon, jo, ale je to i vlastně na zadních částech těch sedadel, podél celý palubky. Řídíš je nějaký manuály nebo všechno máš automaty i u novějších aut? Paradoxně mám v podstatě kromě obytného auta mám všechno v automatu. Ale já už jsem měl od těch 17 jsem měl vždycky nějaký auto v automatu, všichni se mi smáli, že to je pro holky. A dneska už nikdo z nich nemá žádný manuál. Já tenkrát jsem taky říkal, tady to je takový, musí to být nuda, ale náhodou jako je to pohodička takhle, na ty dlouhé jako vejlety, na ty trasy. A ne, tak hlavně tu pravou ruku můžeš věnovat spolujezdkyni a ne řadící páce. Jo. To je pravda, no. Nádrž je vzadu za značkou, teda respektive za logem tady v tom případě. Jo, tak tohle je docela hezký prvek. Tohle je ono. Je. Tak ono u nových aut, tak prostě otvírání jakoby kufru, to máš tady v těchto místech, tady máš takhle pěkně schovanou tu nádrž. No. Ano. A co ten kufr, že bychom si ještě ukázali, jak je velký. A ono, Viktore, když to otevřeš, tohle z toho, to bychom tam možná mohli zmínit, jestli by si lidem třeba vysvětlil, ono to tam bude v prostřížkách zabraný. A tohle to je můj obchod, zhruba 25 let vozím knížky o autech, motorkách, lodích, vlacích, raketách z celého světa. Není to moje hlavní ekonomická činnost, je to v podstatě spíš jako čirá radost hobby zabývat se knížkama o autech, ale dělám to už spoustu let, přivez se
jsem za tu dobu několik možná desítek tisíc zajímavých knížek, které se třeba tady ani nikdy neprodávaly. Hodně se soustředím na out of print knížky, to znamená třeba knížky ze 70. let, které už dávno jsou na trhu, jo. Tak se snažím po celém světě nakupovat. Takže to úplně, to vidím, že doma musíš mít teda knihovnu jako blázen, ne? Tohle no, ku podivu nemám, ne. Protože to všechno soustředím jako ve skladech. Žena mě s tím už vyhodila, takže, takže dneska už to mám na to i sklady specializovaný a mám nějakých 15 000 titulů v nabídce a z toho skladem v Česku je zhruba 5 000 titulů. Na to, jaký je tady malinký trh, no, to jo, no. Je to jako až zbytečný, ale když už to dělám, tak to dělám takhle. No. To je na dvě mrtvoly maximálně. Jo, no, na dvě americký mrtvoly. No. No, tak americký mrtvoly to bude jedna, no. Evropana to budou dvě. No. Aziatky to jo, tři. No. Ale tohle je vlastně ten samý motor, co se dával do chargerů, do těch mazlkár, akorát samozřejmě to auto bylo jinak těžký, jinak zpřevodovaný. Tohle to bylo třetí auto od tebe, co jsme si projeli, co jsme nechali v něm projet, což je teda pro mě podstatně, jako, že to takhle jako někomu cizímu svěříš, no, jestli třeba, jako ten strach tam trošku je, viď, jak je to kolos. No, strach snad ne, no, tak jako takový přirozená obava, aby všechno bylo v tajku, jo, tak strach to. Ne. Hele, plánuješ ještě nějaký auto takhle do budoucna? Obávám se, že jo. Jo. Ty jich máš teda víc, ty jsi říkal, ale u jednoho tam nejde ta elektrika, veď? Co jsme říkali, že by se někdy třeba mohla točit, to červený. Veď? Tam vyhořela elektrika, no, to je jinak po totální renovaci, ale bohužel tohle je problém a ještě pár aut tady teďka fyzicky není, ale až se to jednou sjede, tak natočíme další. A co máš teď v plánu ještě za další auto, že by se spořídil? Ne, teď jsem tenhle ten měsíc pořídil tamhle to a... Jo. Tak teď musím chvilku si dát pohov. Takže tam to možná brzy třeba uvidíme, viď, ale jak jsi říkal, třeba budeme trošku starší. Končil bych možná tak, že budu spoustu aut, ale žádnou ženu. Jo, takhle. Hele, máš nějaký limit s těma autama, že třeba si řekl, plácnu 10 aut, to nesmím překročit, anebo... Ne, ten spíš limit. Mám cíl. Cíl. 25 aut. 25. Jo. No. Všechno Ameriky. Všechno Ameriky. Tak jo. Hele, Viktor, jak já ti děkuju moc teda. A měj se hezky teda. Ahoj. Tak jo, a pokud vám se video líbilo, tak klikněte na like, na odběr, na zvoneček a u dalšího videa zase čau.